Ρίπολη, Ρίπολη, Παρμέκο. Tak jak nám skončil první polo, tak my jdeme za Žikar Pepou nebo Josef, vojenské bude občanský družení Hočka, nebo Jodina, jak se říká, je to je určitě 98. Vidíme tam trenera Auera, jeho svěřenec je nováček, to znamená, že neobsoval pět utkání. Má nováček i jeho soupeř Patrman Lukáš. Ten je toto ročník 2002, tento ročník 1998, takže se ten říkám, že můžeš to ukážit pustit. Sekundanti, rychlení, druhé kolo. Takže trenér doma Černého rozhodl správně, rozhodl ve prospěch svého vodce a utkání vzdal. Je to mladý boxer, který prostě neměl stoupeř, že by se dovál ve kategorii, takže si myslím, že to ale bylo rozhodné řešení. Takže připraví se Mináš Martin, nový výstavec Brno a provazní radě Sokol Poruba. Borci se, toto utkání za ní vítězí modrý Patrman Lukáš Sokol Poruba.